Ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát jsem si pro vás připravila tipy na svačiny. Jsou zdravé, jednoduché, chutné a hlavně i rychlé. Jako první věc to mám asi takovou klasiku, a to je jakýkoliv druh jogurtu. Já mám ráda tady ten mandlový, ale mám ráda i selský nebo ten sojový od Alpra s vanilkovou příchutí. Klasicky si dám jogurt do misky. Na to si dám svoje domácí mysli, které jste už mohli vidět v nějakém mém vlogu, když tak vám dám link dolů do popisku. Kdybych měla ještě nějaké ovoce, tak bych to možná posypala nějakými borůvkami nebo jahodami. A jogurt je hotový. Je to taková rychlá svačinka. Jako druhou svačinu tady pro vás mám avotoast. To je prostě taková klasika. Já avokádo úplně zbožňuju a hlavně je to přísun tuku, který vás na nějakou dobu velice dobře zasytí. Momentálně používáme tady ten toastový chleba kváskový. Ten je opravdu výborný. Dám si ho opéct. Mezitím si nakrájím avokádo. Používám teda jednu půlku, to mi úplně stačí na ty tři kousky. Avokádo pak rozmačkám na opečený toastový chleba. Zakápnu to trošku citrónu, pak to posolím a nakonec to posypu konopnýma semínkama. A druhá svačinka je hotová. Když mě honí mlsná, tak vždycky sáhnu tady po téhle svačině. Potřebuji na to jedno jabko, které si takhle rozkrájím a pak z toho vyříznu jadřince. Vždycky to krájím takhle na ty měsíčky, jsem takhle zvyklá, moje mamka to taky tak vždycky dělala. A nakonec to poleju tady tím výborným arašídovým máslem nebo pomazánkou. A sladká svačina je hotová. Pokud se vám video líbilo, můžete mě začít odebírat i na YouTube, popřípadě dát komentář nebo like. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Tak pa!